Ne. Jo, jo. Já tam nic nevidím, ale. Jo, vidíš určitě. Dělej. Ticho. No pojď, pačaku. Nechceš ty moje brýle? Ticho. Jsi viděla Pšt. No. Teď nás to malé odfouklo, ty vole, to má forsa, že jim dobré, jak si. Já myslím, že mě prasklo bubínky. Ale fakt nejde na přistání z druhé strany, no, nebude to riskovat. Fajné. Ty, tak takhle mi si nerozvibrovali bubínky, nepamatuju.